Co to máš? No, to hned, aby ta kazeta se věděla, no co to je, ne? Aha. Kazeta je na to, aby se tam něco natočilo. No teď právě, abyste tam byli spolu. Jsme se dostavili Co? na pozvání. Co? Jsem rád, že jste Na pozvání. Dosáhl si, jak nám je známo, věku, důchodového. který tě opravňuje už se na všechno vybodnout a jít si odpočinout. Co jsi prožil, víme, na vojně vlastně od základní služby až do teďka a doufám, že s náma ještě chvíli vydržíš. Dokud nás rozeženo. Chtěli bychom ti popřát za celým oddělením, hlavně stále zdraví, ne hodně zdraví, stále zdraví. Chtěli, ať ti to vydrží, ať tady na ty zahrádce krásný A děkuji moc pěkně. aby si mohl na té chaloupce něco pověsit, co si připomínal nás. To musíme odhalit. Ano. Co Tak, to je? tak to je ono, to je ono. Co to je za poklad? Ono. Co to je za poklad? Je. Vidíte, tady máte Praha. No, To máte napsaný, že jo? To přečtu. Tam je To napsaný řekni, co to je. Praha z Čechova mostu. No. Moc pěkně děkuji. Kdo to vymyslel? Bude tady vyset symbolicky, kam bychom ho teď dali. Radši, ano, já myslím. Je mu dobře. Někdo nerad Je mu dobře. No, pozor. A to může se... Načelníku, a taky přeju všechno nejlepší narození a hodně zdraví hlavně. Nejdůležitější. Děkuji moc pěkně. Já jsem především rád, že jsi přišel, že jsi tady, víš. Já jsem takže taky všechno nejlepší, hodně zdraví. No. A to je takových spoustu blbostí, jo, takový, to je takový, To bude zajímavé, to je takový- děti si s tím budou takový hrát. budíček, jo, tady takový, Jo. Děkuji, Radimi. Balíček na poslední záchranu. No nic. Všechno nejlepší. Hlavně hodně zdraví. Děkuji. Já, co by důchodkyně, taky vám přeju hodně zdraví, aby nám to vydrželo. A dřív nepůjdeme, dokud nás nevyhodí. Dobře. Děkuji moc pěkně. Já jsem rád, že jste našli sem cestičku. No, ty potom taky. Ano, No. A teďko právě to chceme mít. No. To nejlepší na konci, jo. Takže pojďte si sednout, vážení. Protože to, že pan Pisár tak dobře vypadá, to je především zásluha vaše. Dobře. Vypadá, Tak po trošku do každého, Všechno ženské. aby to nějak vyšlo. Pojďte si najít někdo místo. Někde Celý místo. okno. Já to vždycky malá, že já šampus si tak Prosím. A nebo vy dvě si sedněte tam, abyste měli výhled do zahrady. Jak se to dělá? Výhled do zahrady. To je můj polštář. Můžu si Tam ho no, učit? ještě. Já si ho dávám Já to vždycky už jsem neobvyklá, jo. za záda. Vždycky si ho dávám za záda. A nebo tak. No, Tak. tak a ty běž, prošku. Ať jim tady děláme nepořádek. No, To je Běž trošku. toho najdou. Jirka. Jirka nemůže. Tak do těch skleníček mám navíc. No do těch No, do širokých, těch do větších, těch no. širokých. Teď to zastav to běž popřát. Jaké máme tedy? Ale ne... Pevného zdraví ti přeju. A ať starneš, ale potom až půjdeš do důchodu někdy, jo? Až starneš aspoň to sociální pojištění, nebo jak se tomu dneska říká, ale Jo. až 150 let. Jo. Tak jsme to rozlili. Já jsem především rád, že znova jste našli sem cestu a kdykoliv jste měli kolem nějakou cestičku, zkrátka zastavte se. No, No tak když bych jo, kolem poplavu třeba. podívejte se. Minimálně tady ve sklepě najdete víno, kompoty.
Jo. Hele, to spíš to víno, protože z kompotu se můžeme krásně vyžít. Já zásadně nevím. tak půjdem, říkám Ani to. pracuje, že jo. Víno si dělá on a já akorát ryby z Češi. Přijde asi nejdřív, ne? No, Tak Petře, pojď taky. jsem velmi rád, Takže jo. ještě jednou. Na zdraví. Aspoň takhle to vyšlo. Na zdraví. Takže na zdraví. Na zdraví. Podle nám. Na zdraví. Počkej, nemůžem. Tobě taky na zdraví. Jednomu. Na zdraví. On má plný ruce práce, to jdeme pracovat. Kdo to musí od nás od druhých. Jo, Petře. Ček, chviličku, vydržte, máš je? Děkuji. Máš. Zakousněte něco. Tak když se... Týho 6. No, co nám v tom No, brání? nemůžem pochodit pizarou. Poslouchejte. Je tam plánovaný. A přes Urválkový se tady dá vejít, oni jsou zpravidla doma před. Ale to nejste 26. Ale je možná, že jo. Budeme do Černoší. Nebo půjdete do Černoše? Jedno budeme Ne, ale do Černoší. kdyby do náhodou Černoši. jste šli kolem, Ono se jde někam přes na druhou Urválkový stranu, se dá vejít, a tady je branka, že se to nejde, nemyslím, 26. Jenomže sousedka nás zabije, ale ona naše Zabíjáš potom. Rozumíš? A tohle jsme právě jsme dělali po celou cestu. Jirka se musí bavit Petře, tak něčím. tohle jsme dělali my celou cestu. Míro, na zdraví. Už zase šlenivej zvedl skleničku. Ne, na zdraví, ale tak já už. Kde je řidič? Tady.
Jo, jako na bramborák, jo. Jo, jako na bramborák. No těsto. Ano, ano. Zase tam mlíko. No. Pod náčelníka s haluškami. Natočit. Ale právě, že záleží na Na tom zemi. těstě, aby to To správný. Náčelníka s haluškami. Tohle je hrnet, jo. Ukažte hrnec takhle, na kameru. Počkej, ale otoč ho. Otevři a takhle. Jo, a takhle. jenom když vyjdou nahoru, tak to potom když to kypí, tak trošičku studený vody tam dá. Benjo. A potom to vyndá. No, Mi to chutná dobře. teď můžu častěji teda. Jo. Já si pamatuju můj brácha, když přestal kouřit, jo, tak on vždycky jako přišel, za zákaz. Jo, jak on neříká, že to ta šapka. Že to není takové vlastně Mirka. Míra, ten by býval v nás všechny přečet, on může pořád. Když si dá takovejhle ten pálíš, jo. A on tak, ale on tak pomalu, on to tak vychutnává. Já už to mám v sobě a pak sedím a jim jako pomaloučku Ten je jako. teďka kde? Ten je teďka na rehabilitaci. Že jo, není takhle nahoře. To tam musí Tak bychom, no, tak bychom měli nějak, No. aby neříkal, že jsme se na to vykašlali. to tam půjde. Který jde? Kde, ve Střešovici? No, a myslím, že No, v pátek, že to je na pátek. Teď my tam můžeme my, no. A neříkali jim něco o operaci kdy? Já nevím, já myslím, Nebo že vám říkal pan- něco vy, nebo Tam říkali. No, A ona má... aby taky viděli Mám za. to dobře, No. Domluvíme se s primářem, jak to je, protože lidí pomalu za to se otvírá. Pak byste tam zajeli ve čtvrtek nebo dví. Já si Ona má narozeniny v pátek, příští týden. A dneska ji přijali ve čtvrtek. Já nevím. včera snad. Včera, jo. Ve středu snad šla. Ve středu nebo ve čtvrtek. Dělají pro výsledky a od čtvrtka Od tam čtvrtka, dělali, ano, tam je to. dneska, tak nevím, Jo, jestli tak dneska jestli, konec. no. Jsme měli tady tu kameru, když jsme byli takový rozstor, co? Ne, tak domluvací sítě. Já mám nejradši, když dělám chcípí. Ze všech sportů mám radši chcípí. Jedno dělá, jedno. Já jsem snad měl týden jíst a Jedno dělá asi. Tohle dělá. Jo, asi jo. A tam to musí. Postník u tábora. No, tak to má tohle to nějaký celý. No říkám, škoda ten Míra, co? Tak je to taky, to si taky dovede. A říká, zas budu držet dietu. Ale vidíte, co se může stát, že? No, jako, kdo by to býval, že? Když jsme tady byli v lednu. Kdyby jako my jsme trefili na rozumí, tak neřeknu. Bylo mimořádně. Já si občas říkám, že to můžou ty moje ledviny a játra vydržet. Po těch Karlových Varech, já jsem si říkala, stát do mě vráží prachy. Já jsem si těšila, jak si tam všechny ty orgány odpočínou a ono. Já vám něco řeknu, když jsem byl A ještě to bylo drahé. jak jsem někdo říkal, že v lázním, tohle to je součástí lázní a psychická pora je vlastně To je jako fakt. součástí léčby. Ano, ano. Jo, Tak to já, je jako, já je poslechla. ne, ono ta psychika někdy dělá líp víc jako samotná ta léčba, že jo. To já říkám, že v té psychice musím pokračovat. No ne, tak no, spousta nemocí je od nervů. Ne, spousta nemocí je od nervů. Že my s panem Pisárem jsme tu nejstarší. A to nechci říkat, aby vaše paní náhodou neta, to jsme největší divoši. Tohle byli muži nejkrásnějšího věku.
A nejlepší, nejrozumější. Říkám, no, prostě, já na vás jsem tam mnohokrát vzpomínal. Vy jste nám tam chyběl, přesně. No Pepa Linhart, to je hvězda. Ono je muž, bude mít 60. Pojedem Vidíš, do trouby si to měl dát. Ono se tomu říká jinak, ale my tomu říkáme trouba. Já jsem Oni se teďka ale hodně vynořili jako soukromci a je to tam docela laciný. Jenže jestli tam máte nějakou skvrnu, tak tam budete mít zůstane. 15 korun za kus, až 38 hodin. No a to je jedno, co to je. 15 korun, jenže tu skvrnu Tam nechají. když je stará, tak tam je. No oni nečistí detaily. Oni jenom do mašiny to Ona si hodí. dělá detáž, že to Já špinavý mám a takovou se to bykli dá doma. pečovat. Chemik pro domácnost. Tam je všecko. Kde jakou skvrnu od čehokoliv, včetně tajných ingoustů, jak se vyrábějí a všeho možného je všecko. Já si Pak je tam jednou čas prodávali takovej, no to bylo jako ve spreji, se to nastříkalo, Jo, no, to ano. byla bílý prášek, pak jsem Ano. měl vykartáčovat, A bylo to jo. tam, bylo to jsem Já jsem si přesvědčila, jednou udělal co? takhle, na 1. máje, se stavím z té formy, se tam stáli jako a já tam dám si klobásu, jo, všel plný kousnutí a takový flek, mi to tady. Pak jsem chodil furt tady ten praporec, tak jsem chodil. Jo, aby to nebylo. Tak jsem říkal, co s tím, říkám, tak jsem koupil to, teď jsem to nastříkal. Říkal, tam byl kamtonin asi málo, tak jsem, jo, tak jsem to tam říkal ještě víc, a říkal jsem to díl tak a pak jsem to říkal, fakt tam bylo, tak jsem to nezlo čistírny. A já si říkal, ty se nepatičky, to je jako všechno teďko inzerujou, jo. A nevíte, jako tam bude, jestli to ten Astrid, tu linku. To nevím, nic tam přece. Tam je třeba takový, No, oni mají schválený nějaký ten privatizační projekt. Ale jak to bude nějaká soukromá firma to koupila. Nějaká společnost soukromá. Astrid? No, nebo koupí, nebo už to prostě mají schválený. Ti to mají v kooperaci s tím. No, ten Bayersdorf, no, ale to oni budou pořád v té výrobě údajně pokračovat. Vůbec nevědí, jak to bude. Nevědí. Koupili to nějaký soukromníci. No, mají to už odsouhlasili, jestli už to jako proběhlo, nebo na to nám může jít. Myslím, že toho, že má hodně peněz, že je jako komplikuje. tady postavíme. Nemůžou tam vyrábět už jenom ten dát, protože je to takže mám pro za chvíli problém. No, to jo, Oni dělají, ale ty ale ty mechanici. mechanicky, a to není ono. To dělá strašně velký kapky. Když se používala cukrová. Ano. Tak se k tomu vrátíme. No. No tak to oni to bylo plně zase nějakým jiným. Oni dělají už Tak to už nemůžu hrát, takže to všechno si vzal. Takže mám dvojí na záchod. Jestli má někdo zájem, můžu mu darovat. Ale to ty, jako to já jsem manželce doporučil vždycky, jak jsou třeba teď ty polínské nebo takový, tak já jí to dám vždycky na, když třeba želení, křapení kádla. To je dobrý. To je dobrý, to ano. tak pěkně rostou. Rozpráší, třeba vždycky jako tak, pojď všude vodu, než na tom veřejně, jo, vždycky hrneček a do hrnečka takhle to rukou, bylo, no. no, rukou a to bylo, to říkám, prosím, tak to dokáže vždycky jako poradit. Ale vysavač se to dobře dělá. Jo, No, byl starý vysavač, jo? Se to obráceně ta hadice pohledala, že taková sklenička tam byla. Se zapnula, akorát jo, dělám to to je vlastně jako stlak, jo, tak Tím jsem nalakoval celý auto. jo. Do toho barvu normálně vysavače. Už si jel. Mám to je, no, jak fixírka. Když to tak budu přijít, já mám barvu koupenou. Ale já nemám tohleto. Jo, ty nemáš vysavač. Vysavač jo, ale tu skleničku nemám. No, je to ono. Ale když přijedou všichni tři, no jako to znáte, že? Tak vám řeknu, že večer už jsem šťastná, že... V sobotu, neděli 12 lidí. No to je hrozný, nás je Toho víc. rybízu. A tam Když se holka nechali měla tohle přistavovat promoci, tak jsme stoličky. to dělali taky doma všechno. Holka Jo, tak svatbu taky doma. skutečně.
To nás bývávalo hodně. Jo. To já mám taky ráda, když jsou jako všichni. Na Slovensku se šlo tenkrát 40. Ježišmarja. A byly pampušky a halušky. Pampušky. Pampušky Co je jsme měli udělat. To je jako... Co je pampuška? jak říká Je, zapomněli jsme. Takový rychlý nějaký, ale malinký, nebo jak to je? Ty obyčejný normálně ani vajíčko do toho zaděláte mlíkem, trošku přisolíte, ani vajíčko nemusíte dát, ale drží. To musíte přijít na pampušky. No a to se potom, zadělá se to nemoc hustý, nemoc řídký, dá se to na váž, že jo, no a potom se to vytahují a skleničkou maličkou, no a teďka, když to dáváte do toho oleje, tak to uděláte takhle, hup, a to za chviličku musíte To na předávat. bydlence jako... No a je to dutý. Nebo jako langoš, ne, langoš. Já jsem si totiž nemohla to místa vzpomenout. A potom si říkám, Eta tady jako snaka dělala langoše. Langoš, tak langoš. Jo. To je místo teda. Krásně. A je to takový vypadá to jako osamocený, Já to je přitom jako není, za oni druhým mají den. tady, že jo, mají sousedy. Je tady klidný. To nejlepší. Jsou opravdu dobrý na nervy. Jo, to by byla, veď, manželku byste poslal tamhle do toho. Jestli nám to nechutnalo, a to chutná. No jo, na míru něco leze, míra na tebe. Ne, na mě nic neleze. Ale mě ne, můj záda, víš. A ty nemáš bundu? A ne, to není z toho, ale... Neboj se, když tady bude sedět tam na tom místě, ti vyhřeje. Tady bude sluníčko. Jo, tady krásně. Odpoledne. A to máš na kazetkách, na malenkých 90, nebo to fajno? Nebo na magneťáku, na ten to Ne, máš? Jo, kopírované od klesničku. I seznama. Toto je 45-50. Ano. Toto je období 45-55 a pak je tam ještě 55-60. To hezky vypadá. To pustí, že ono to ještě ty barvy rozzáří. Já nevím, jak to dělat. Ono se to pije, on to čeká Němec. No, taky jako... To je období, kdy dávaj, když se pila vodka s džusem, asi si to pamatuju. To si pamatuju. To byla u nás nějaká milá na brigádě za Hemlova. A to se pivo, že jo, už třeba takový 10 z Kubovin. Ježíš, to je to dobrý. A ona to já říkám, ty nemáme. Je to zrádný. Ne, dobrý. Na oběd, já říkám, já na oběd nepůjdu, ale jen prej pohled, jenom si tak zobnu. A ona si dala pol. Všechno pro sebe nadspala. Teď, než jsme z té jídelny na vale vyšli ven, tak ona v tom předpokoji už to nezvládla. Já už říkala, kam bych mohla. Já už byla z těch skutů dolů, teď
si jenom otočím a viděla jsem tu spolušť. Kortus pak volal a říkal, vás znám, nevím, co to tam máte teď za lidi, ale nikdo to nechce uklízet. Já říkám, pane Kortus, my to zaplatíme, prosím vás, kolik chcete? No 50, já říkám, my vám pošlem 100. Já říkám, za tu studiu. Říkám, a úplně to 3 dny z toho byla nemocná. No. Někdy se to, ano, Špatně pak. 3 dny. To byla zřejmě otrava alkoholu. Oni třeba jsme tak měli do něco. Ne. Ale ne, tak my jsme měli trénink. Ona správně trénovala, jo. Pak je tak, že někdy člověk to se. Ano, a někdy ne. Už zase. Pomůžeme ještě, že jo, no jo. Fešák, co? No, jsem právě. Ne. Já jsem taky přežraný, a chutnala mi to cena. Ale já hovořím, že budou mít jistotu, co tam bude. Takhle to dopadlo, pane Pisár, když jsme odešli.